Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás dneska u další rozbalovačky, dalších dvou modelů od firmy KP, závody Prostějov nových vlastně. Dneska tady mám před sebou dvě stavebnice, měřítko jako 72, jedna už starší, Miles Messenger, vlastně v nějakých prvních sériích. A pak tady mám ten zajímavý Pilatus PC9M Over Europe. Velice zajímavý letadlo. Takže asi nebudeme to zdržovat, rovnou se pojďme podívat, přátelé, na ScaleMate, na historii těch stavebnic. Takže začneme s tím Milesem. Takže co tady máme? Takže je to přátelé, přebal, se můžeme podívat, rok 2024. A původní přebal, úplně nový New Tools, tady vidíme 2022. Takže to je poměrně nová stavebnice. A druhý kousek máme ten Pilatus. A to je přátelé přebal z roku 2024, tady se můžeme podívat, je to přesně ten přebal. A původní stavebnice je novinka vlastně z téhož roku, takže 2024, takže to je akorát víc přebalů. Takže si myslím, že velice zajímavý a relativně nový kity, nebo to je vlastně skoro nový a to je z loňského roku. Takže čím začneme, přátelé? Začneme asi s tím Milesem Messengerem. Jsou takový ty zajímavý éra, co lítali ještě v bitvě o Británii, pokud se nepletu. Myslím si, že možná na to lítali nějaký Češi. Každopádně tohle je přebal, to jsou markingy, nějaký novější, jasně tady to lítalo 2018, tenhle ten 1962 a tady ten 2002. Já aspoň tady doufám, že to lítalo v bitvě o Británii, tady ty Milesy. Vím, že ty předchozí přebaly tam byl snad i z Normandie. Myslím si, že jo. Podíváme, zjistíme třeba v krabičce, třeba bylo psát nějakou historii, tak se aspoň podíváme. Jak je to zajímavý historii, že se stříbí tady ty tři směrovky vzadu. Pojďme se na to podívat. To je ale drobeček, přátelé. Takový malej cipísek. Takový malej cipísek to je. Tak. Pozor, ať se ti nechytí dekálky do pasti. Jak pak vypadají dekálky? Dekálky vypadají dobře. To nevypadá, že by tam byl nějaký špatný soutisk nebo něco. Myslím si, že vypadají slušně. Tak pojďme se podívat správně na historii toho stroje. Teď bych nekecal nějaký nesmysl, kdy to teda začalo lítat. Je britský 4místný spojovací a soukromý letadlo postavení společnosti Miles Aircraft. Messenger byl navržen tak, aby splnil požadavky britské armády na robustní leteckou pozorovací stanici. Mezi válečné uživatele tohoto typu patří Marshall, Royal Air Force, polní maršal St. Bernard, Montgomery, no takže určitě to lítalo za války, jasně. Muselo to lítat za války. To je správný prdítko, trošku mi to připomíná takový to lítající letadlo, jak měl to lítající auto, jak měl Fantomas, ta sedačka. Ale tohle bude správný cipísek. Takový malý prdělík. A tady máme všechny výkresy. Na jedné straně. Dělá mi radost. Tak pojďme se podívat na překryt, přátelé. No tak ukaž se. Překryt sice je poměrně robustní, bych poměrně silný, ale krásně čirej, takže si myslím, že to bude naprosto v pohodě. Zkusím ho tam takhle jenom jako zlehka tlačit, jak tam bude sedět. Já myslím, že dobře. Já myslím, že tam bude sedět dobře.
To bude hezký aero. Takže překryt je v pořádku. Žádný škrábance, nic si jak říkám silnější, ale to vlastně bylo celodřevěný křídlo, že jo, takže tady žádný rytí moc. Aspoň si teda myslím, že to bylo celodřevěný letadlo, takže tady žádný moc rytí není. Tady vlastně na té kapotáži toho motoru. Ty sedačky. Jo, klasický šotránek prostě. Myslím si, že slušnej. Tady máme něco málo na očištění, ale není to nic hrozného. Vidíte, že je to pár dílů, takže si myslím, že tady asi nebude snad žádný velký problém. Určitě taky jednou budu chtít postavit. Tady se samozřejmě ty vzpěry zasahují do toho křídla, do toho křídlka, takže tady si budete s tím muset trošku pohrát, abyste to nevyštípali v tom křídle, ale jinak si myslím, že to bude taková ta klasická stavebnice. Tak. Takže přátelé, druhý kousek máme ten Pilatus PC9M. Nad Evropou, tady vidíte v chorvatském zbarvení. Myslím si, že když jsem byl v Chorvatsku před pár lety, tak tam trénoval právě akrobatická skupina, co měli tady ty Pilatuse. Takže bylo to úplně senzační, leželi jste na pláži, prostě měli jste nějaký melon, nebo jsme tam jedli nějaký koktejlíčky, a do toho vám nad hlavou lítala tady akrobatická skupina. A bylo to skoro každý den, takže to bylo fakt senzační. Kousek od Splitu to lítalo, takže asi podle mě ze splitského letiště bych to věděl, že lítali nebo Záhřeb, možná nějaký, nevím, ale spíš asi to Split. Takže to byla fantastická pro mě dovolená, že jsem tam každý den koukal, jak tam trénují ty akrobati. A furt jsem věděl, co to je za stroje, pak jsem to zjistil, že jsou to tady ty Pilatusy vlastně. Takže fakt moc pěkný éra. Takže mám tady tu stavebnici. Tady máme přesně ty přebaly, přesně tady jsou ty ta chorvatská akrobatická skupina Křídla bouře se jmenuje. Takže určitě 100% budu stavět ty Chorvaty, až k tomu dojde. Pak tady máme nějaký slovenský letectvo a švýcarské letectvo. Jinak, přátelé, já mám tu stavebnici takzvaně ještě v plusové verzi. Mám ji naspanou všema doplňkama, co se k tomu vlastně dají pořídit. Takže jsem si to tam pěkně všechno nasouval, takže se nedivte. Ty doplňky jsou naštěstí tak dobře dělané, že to má velikosti krabičky, takže tady máme přesně všechny takhle naskládaný. Takže mám tady navíc podvozky, mám tady navíc nějaký kanony, což samozřejmě ta akrobatická verze asi nemá. A pak tady poslední sedačky. Jo, takže to mám takovýhle. Pak se na to podíváme na ty 3D doplňky. S tímto klasickým 3D tiskem. Tak. Pojďme se podívat na stavebnici samotnou. Jen co se do ní dostanu. To je prostě opravdu, to je přesně případ model, který jako mě nikdy moc jako to letadlo, když jsem ho viděl, jako nezaujalo. Ale prostě pak člověk vidí tu krásnou kresbu, nebo bych to řekl, nevím, jestli je kresba, ale to je krásný přebal toho Carlosa Alonsa. Prostě fakt to je tak nádherně udělaný. Prostě úplně to tak živý. A najednou člověk dostane na to chuť si ten model pořídit, jo, takže je tady. Tak, podíváme se opět nejdřív na dekálky, klasicky. Takhle. Takže dekálky vypadají, si myslím, solidně. Vypadá to, že soutisk bude v pořádku. Že jsou tady ty chorvatský všechny v těch opiskách. Že to přece vymaskovávat a stříkat by bylo asi docela těžký. Jinak tady máme docela zajímavě udělané ty upínací pásy, vlastně už je s tou opěrkou takhle barevně.
Tak, to je jedna věc. Teď se podíváme to na překryt, když to mám přiblížený víc. Je krásně čirej. Myslím si, že naprosto v pořádku. Tak a tady máme ten samotný ten kousek. Počkejte, já se vlastně ještě musím podívat na návod se musím podívat. Takže je to švýcarský samozřejmě stroj, turbový cvičný, určený pro základní a pokročilý výcvik. Od roku 1984 ho vyrábí Švýcaři a tady pak jsou nějaký verze, ještě tam lítají a tak dále. Tady ještě bych měl tady jednu výtku jako k KPčkům, že tady bych to chtěl napsat místo těch hambrolí třeba nějaký, nevím, dneska jsou převodníky, jak to převedete, ale myslím si, že v dnešní době by to chtělo spíš asi nějaký ganze nebo nějaký prostě ataky nebo takovéhle barvy nějaký současný. Tak samozřejmě převíst si černou, bílou, světle šedou a takový asi není žádný problém. A to je spíš taková, jenom co mi tak napadlo. Tak. To poměrně jako slabě vytištěný, není to moc vidět. Koukám, že mi tam zase lítají nějaký vlnovky, nevím proč. No zajímavý. To dá si dělat. Takže tady máme ten kokpit, sestavení. Zase to je opět docela poměrně jednoduchá stavebnice. Tady máme potom nějaký ten vlastně spodní části. Tady to teda bude 100% dovyvážit, že jo? Je to přední podvozek příďový, takže 100% nějaký závaží. Tady bych se teda taky přimlouval možná KPčku napsat tam, je tam prostě modelář vloží nějaký závaží, nějaký přiměřený gramáže, protože ne každýho to napadne a pak už je většinou pozdě, že jo? Ježíš, ono to má vlastně příďový podvozek. Jo, nějaký takový upozornění s vykřičníčkem by to asi chtělo. Tak pojďme se podívat na stavebnici samotnou. Trošku to přiblížíme. Samozřejmě negativní rytí, vypadá to poměrně jemně, vypadá to poměrně slušně. Tady máme ty původní sedačky, pak se podíváme ještě na ty 3D tištěný. Vrtule rozdělený z polistu. O tom jsme se bavili s klukama, že to není asi úplně optimální řešení, ale tak nedá se nic dělat, musíme si s tím víc pohrát. Já pak mám s tím docela problémy to sestavit správně. Jste mohli vidět u Turboleta, že to nebylo z mojí strany vůbec nějaká dobrá práce. Tak tady máme vlastně ten interiér, nebo tu základní vlastně část, na kterou se všechno staví. Takže fakt jednoduchá stavebnice. Aspoň teda co se týče dílů. Samozřejmě nestavil jsem ještě, takže nemůžu posoudit, jak to bude k sobě ladit, ale myslím si, že by to nemělo být zase snad nic zákeřního. Vypadá to špatně. Tady máte aspoň naznačení vlastně ten vnitřní konstrukci, což je dobře. Myslím si, že to je docela slušný. Pojďme se podívat na ty jednotlivé doplňky, takže tady máme ty sedačky Martin Baker, CG a Seat. Pojď se tohle tady.
Vidíte klasický 3D tisk, jsou tam spěry prostě. To bude asi kvalitnější než ty stavebnici určitě. Takže to je jeden doplněk. Tady budou ty kola. Nějaký vejfuky to vypadá. Jo, to je podvozková noha. Pneumatika bude asi zvlášť. Ty kola jsou tady zvlášť. Je vidět, že to je už lepší s těma doplňkama. Vejfuky jsou super. To je jako podle mě jako vítaný doplňky, tady ty 3D tisk. Tak a tady třetí, to jsou nějaký ty zbraně. Jako myslím, že to je slušný. Takže přátelé, to máme za sebou ty další dvě velice zajímavé stavebnice. Díky moc za pozornost. Mějte se krásně, ať vám to staví. A příště se uvidíme u dalšího videjka. Uvidíme, jaký to bude. Čau, ahoj.